Tak já začnu interakcí s publikem. Tak, prosím vás, nestýďte se, jo? Kdo volil vládu Petra Fialy? Nebo nějakou z těch stran? Tak. Dobrý, můžete dát co. Tak jenom pro posluchače, drtivá většina. Drtivá většina. A teď, kdo je z toho, jak to tahle vláda dělá, úplně bez jakýhokoliv námitek šťastný? Šťastný není nikdo. Teďkom, prosím vás. Tamhle jsem chtěla říct, že se zvedla jedna ruka, ale to jenom točí Rady Bartoviček. Prosím vás, teďkom. Budou dvě varianty. Kdo je zklamaný, ale dokáže jim to odpustit, bude je příště volit, a kdo je zklamaný, že už nikdy nebude volit. Takže kdo je zklamaný, ale ještě jim je schopen to odpustit? Naprostá většina. A kdo je zklamaný a už tuhle partu, jak říkají na těch mítincích, pěti demolici, už volit nebude nikdy? Ale pár lidí se najde. No, proč vlastně tady... Ten pán je naštvaný. Ten sám bude pak chtít se bavit. Myslíš, že přijde nějaký poslanec letos? Že bychom ho zase předhodili jako obětního beránka? Ne, tak aby jsme řekli zase pro posluchače, tři lidi, myslím, tři hlasy tady byly zklamaných voličů vládní koalice, kteří už nikdy volit nebudou. Hele, to je přesně ten moment, který kdyby, z toho v ní těží, ne? To je přesně. No je to tak, no, to je zachraňuje.